Vodárenské desatero. Petice za ústavní ochranu občanů, vody a přírody. Za prvé, prioritou státu při zajištění vody, řešení sucha a zásobování obyvatel vodou jsou zájmy obyvatel a státu, ne soukromých firem. Za druhé, přístup k pitné vodě se stanoví základním právem každého občana a toto právo garantuje občanům Ústava České republiky. Za třetí, voda je život a ne zboží k dolování zisků. A to platí ve všech otázkách týkajících se vody, obyvatel a státu. Za čtvrté, zásobování vodou a čištění odpadních vod jsou prováděné ve veřejném zájmu a proto jsou lidská práva a zájmy nadřazeny nad zájmy soukromých subjektů. Za páté, stávající společnosti působící v oblasti vodárenství budou transformovány do podoby veřejně prospěšných, to znamená neziskových společností. Za šesté, stát lidem garantuje, že provozování vodovodů a kanalizací má a bude mít vždy podobu a charakter veřejné služby. Za sedmé, vlastnictví, správa a kontrola vody, infrastruktury a hospodaření s vodou musí být v rukou veřejné správy a toto bude začleněno do právních norem. Za osmé, dojde k zajištění bezpečnosti pramenišť, vodních zdrojů a dodávek vody proti vandalismu a terorismu za spolupráce bezpečnostních složek státu. Za deváté, společnosti působící ve vodárenství jsou povinny poskytovat a zveřejňovat informace o kalkulacích cen a smlouvách s městy a jejich vodárnami. Za desáté, instituce, které mají chránit stát, vyšetří protiprávní jednání při instalaci cizinců k české vodě. Protiprávní stav ukončí a pachatelé přivedou k odpovědnosti. Voda je pro stát tím, čím je krev pro člověka. Proto má být spravována jako služba a ne zdroj dolování zisků. Tak pod to se podepíšu.